Takže dobrý všem, přeji krásný, ničím nerušený dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A my jsme tu s hrou, kterou i přesto, že jsme už nechtěli teda hrát, tak vy si o ní neustále píšete. Je to Exile, stará amigácká naše oblíbená hra. Anglicky Exile. Ano, ale to je jenom pro ty, co umí anglicky. No a my gamesníci většinou anglicky neumíme, takže... Takže říkáme Exile. Říkali jsme to, když jsme byli malí. Je to v podstatě aktuální hra, že? No, nebudu pro nás to už dál rozvádět. Pro nás velice aktuální z roku 1995. Nebo... Nechci říct tím, jako tím vlastně tématem toho jako exilu a toho utečenství a uprchlictví. Jo, takhle, ano, to jo, exil v podstatě, ano, je všude tady v Evropě. Přesně, takže... a azyl taky možná, že? No nic, to jsou příliš složité myšlenky, pojďme radši hrát. Dobře. A Ivo, jsem vám chtěl říct ještě jeden vtip, tak jak? Ne, můžeš to říct za mě. Dobře, takže kluk bydlí v baráku, zamiluje se do holky, která bydlí po patro níž, tak ji spustí na balkóně, spustí takový jako psaníčko, kde je, strašně jsem se do vás zamiloval, jestli moji lásku opětujete, tak jednou zatáhněte za ten provázek, a jestli neopětujete, tak zatáhněte 50krát a posledních 5 zatáhnutí udělejte zrychleně, jako. Ale to je dobrý kousek. Jo, mně se to líbí, mně to připadá takový dobrý. Dobře, ale vraťme se teda zpátky k tady k Exilovu. Takže pojďme dál v příběhu. Čeká nás toho teďka hodně. Ano. Budeme pokračovat. Já se na to hodně těším docela, protože už jsme dost postoupili. Pustím ti teda jetpack, jo? Jetpack, poznáme, že máš bílej, ten je slabý. Bílej je slabý. Strysky nám jdou bílý bubliny, což je slabý jetpack, a teďka, když ho zapnu, teď. Oranžový, a ten už má grády, přesně. Takovýhle žlutý i oranžový. A ten už má grády, ano. Takže my teďka musíme, trošku jsme zase bádali inženýringem a zjistili jsme, že musíme získat věc, která nás uchrání před sporama z muchomůrek. Trochu jetpacku, panáčkovi. Děkuji. A takže my potřebujeme udělat, to získám, tu věc, získáme, ta, myslím, ne, tady jsem špatně, musím nahoru zpátky. Tu věc získáme, když pojedeme tady nahoru, objedeme trošku tohle, vydáme se tady cestou dolů, tak tady podle mě, ne, tady to není. Tady v chodbě, jo, tohle. A tady zatím, ta červená věcička, tak to by měla být. Měla být. Podle mýho. Nejsme si úplně nevím, jistý. Nevím, přesně, nejsme si úplně jistý, ale nechtěli jsme to až zas takto. Ale co si tak nějak naše hlavy děraví ještě pamatujou, tak by to tak nějak mělo fungovat. A tady bude velký dobrodružo, protože... Jo, tady je totiž ještě tahle mrcha. Kamerka, sliska. No, sliska. A tak, jakmile uděláš? Jo, tak. Tak tě to... Jakmile z toho uděláš tu? No, dobře, ale... Jak to sakra uděláme, člověče? No, já ti to totiž přesně řeknu. No to mi řekni, my jsme to ty už totiž tady jednou vymýšleli, že? Tuhle tu slisku čapneš až z kamení, musíme ji pak z kamení. Jenže jak z kamení, tak ji začne přitahovat ne, ten? Začne ji přitahovat, až když bude radioaktivní. Jo? No. Dobře. Ty totiž pak musíš tu skamenělou slisku hodit do té joury. Ano. Doleva. A pak ty kapky... Chytej. Pak ty kapky odstrčit tím obranným mechanismem. Ale mám nápad, co takhle použít bláster? Na tu slisku skamenilo. Bláster? Bláster použijeme až právě na tu kyselinku. Co použít? Počkej, střílení teďka no, nebo co? Ohnivý střílení. Jo, aby jsme si přeměnili, aha. Přesně. Aby jsme to nemuseli takže chodit někam k ohni. Zkus vystřelit. Předělal. To není ono, tohle nemyslím. Myslím ten ohnivej, jo tohle. Bacha. Pojď po jeho zahubit. Zabuv ho. Zahub ho. No. On se teleportuje. Ale sama. Ono, když je zabiješ, on pak už je o jednoho míň a už míň opravuje. Je to pravda, no, ale podle mě to není úplně lehký ho zabít. Pojďme zkusit teda tak.
Hele, je tam, vidíš? Jeden, ale ten to se povede, nakonec čistě se nám to nahoru, jo, vystřelíme. Tak pojď. A se dobře, brá. Dobře, jeden máš, máme, no. Takže dobře, tak to ulož do rámky, nepotřebujeme jich víc. Ram safe, ano, rozumím ti, tak. A teďka pojď teda, ale já si myslím, kamaráde, že jsem měl pravdu já a že nám to tak. Dobře, tak já si, tak to vyzkoušíme, ale vydrž. Zas mi věř. Tak, ten připravit ke startu. To bylo špatně, ty už se ho vypříč. Jo, a ne, ne. A vidíš, co to dělá? Tak to je teda pro mě překvapení. No právě. A jsem si byl skoro jist. No, je to jinak. Jo, počkej, ale vidíš? Když tam nejsme, co oko nevidí? Sliska ne, ta sliska nepřitáhne, no. Ne, kamarád. Jo, ale kapky do toho jdou. Jo, on už tam je, ten kámen. Ale jak ho dostat pryč? Co ten tady zase chce? Pojď ho zahubit. Hele, kámen je hotovej. No, je, no. Ale nezabije to slisku, když uděláš dva kameny? A vybouchnou? Prosím tě, my jsme to měli udělat tak, že tu slisku jsme měli sem tady, jak stojí. Dolákat, že jo? Dolákat a pak si ji tady přesně, změnit. Přesně, přesně. Takže asi takže ram, load. Jo, OK. Ať nestrácíme časa. Jasný. Takže slisku vydovádět. Slisku, no tímhle, zkus tímhle. Oh, pardon. Dostal jsem kyselinou. Ale my bychom ji mohli vystřílet, ale tímhle s ne, tím blástrem, takovýmhle tím. Jo, teď. Aha. Jo, máš pravdu, no vidí. No. A jo, úplně nádherně. A teďka? Počkej, vydrž. Vydrž. Tyjo. Teď si něco zahodil. Tak můžu? No, pojď. Tak. Špička. A teďka, čapni to. Pozor. Jo, udělej rychleji rám, protože ona dlouho nevydrží přeměněná. Tak, paráda. Čapni. Ale pozor, my potřebujeme ten tady kámen nechat tady. Ano, přesně. Ještě. Pokládám, ano, jistě. Tak, hodíš blástra. Jo, máš ho. A teď výborný. Tu kapku. Tím blástrem. No. Hele, to už bylo skoro. Skoro. Možná nemusí být. Zkus vyskočit, vejš. Já na to a nevidím. A tady, už od začátku nějaký. A je. Počkej, to nevadí, nevadí. Sliska se odporoučila, aha. Jo, pozor. Aha, takže ramlout, jo? No, tohle bohužel bude asi trošku náročný. Tak. Nech jí tady. Dobře. A mám blast. Skoro, ano. No, takhle, takhle stůj, ať ti stojí nad hlavou. Hele, pojď. Hele, dobrý. Pojď. A je tam. Je tam. Výborně, skvělá práce, tak. Podařilo se. Takže, a je jasný, že musíme udělat ramsej. Pozor, ale my potřebujeme dvě. Takže ještě jednou celá akce. Celá akce. Ale to nevadí, tohle už můžeš, je stabilní. Tohle můžeme dát na místo exploze. Přesně, jo? Přesně, tak, čapni. Ping. Ani nás to nežere, to je paráda. Proti tomu jsme se obránili už v minulých dílech. Vy, co nás sledujete, jistě víte. Přesně tak. Takže tady položit a teďka bude martyrium ještě další. Takže já bych prosil znova o ten ohnivej. Ano, malej momentík. Šapneme si sporu předělanou. Jaký libo podělanou. A možná si jich uděláme víc a nakrmíme pak robotka. Jen tak. No to nám podle mě ne. Ne? Ne. Teďka mi bohužel trefila, takže pojď. Bohužel. Ne, vybuchla, nemáme. Nevadí, tak znova. A. Je, jsem jí předělal, ale nepovedl se. A nahoru? A jo. Já, mně nejde ta, nejde mně nejde jetpack, víš. Tak já ti budu trošku našikmo, abys nebyl přímo jo, možná, no. Kdybych to jako trefoval za letu. Oheň nám neubližuje. Takže teďka je, jenom, teďka je to jenom o šikovnost. Nevadí, můžeš to třeba čapnout. Heh. To zkusil. Nejde mi ten?
Jetpack. Nevypnul jsi mi jetpack? Ne. Jo, už funguje, on byl opravdu... To nevadí, musíme počkat, no. Máme nějakou? Tam to nebylo právě. Koukni na to, jestli máme nějakou už... Nemáme. Hele. Berí. No, ty si to nezmáš včas. Musíš okamžitě jak na ní narazit. Ty ses na to nedíval. Ty vado, tak to bude horší. Počkej! Ono by stačilo. Jo, ona bude je stačit. Kontaktovat. Jo, jo. Pojď. Špěla, no. Ale ono bude stačit jak jenom spojit malou s velkou a vybouchne to. Tak to jsem teda zvědavý. Já myslím, že jo. To nepůjde. Jo, půjde, půjde. Neboj se. Uvidíš. Ale musíme ji vytvořit, no. Ty jsi hned zase čapnul. Je... Co to je? No to je... To není ono, ne? Nějaká spora, no. Nemůže mi nějak blástem vystřelit. Tak tentokrát teda musím říct, že nás to... Ukaž mi, co máme v inventáři. Tohle. To druhý je co? Druhý... To je spora? Je nějaká spora. Taková červená? No nevím. Ne, ty jsi chytil to z toho blástru, kamaráde. Jo. Aha, to jsem teda nevěděl, že jde. To bych nejradši fakt zabil. Na! Je... Dobrý! A zastrč. Tak, a teď... Udělej, prosím tě, nám save. Dobře. Protože tak. To je vynikající... A... Myslíš si, jako, že to nějakým způsobem... Myslím, bude. Že to stačí jenom to dát do ruky, já se k tomu kamenu přiblížím. A polž to. Malej, aha, malej. Takže ne, malej. Takže ramload a budeme udělat další... Tak, jdeme na sesku. Takže to je příliš malej výbuch. Potřebuješ dva kameny, abys to odpálil. Jasně, to by bylo moc jednoduché. Přesně tak. Takže zase, opět nalákáme. Hoď mi tam ten... Že nemám, že jo. Takže já ti musím doplnit. Tak dobrý. Jo. Problém je, že... No? Jo, sorry, vole, error. Počkej, tak... Pojď. Dobrý, máme všechny... tam mrtě, no. Teď nám tady budou udělat trochu neplechu. Takže jsi připravený, jo? No, pojď. Dobrý. Jo, už tam je. A rovnou udělej. Run přesně. Safe. Protože tohle... To je otázka chvilky, než se nám přemění na zpátek. Takže čapnou. Proč? Jo. Trošku jo, tady přemístit. Dobrý. Takhle. Takhle. OK. A pojďme na kyselinku. Je, tak jsem to... To nevadí, jak snad... Snad málem, to zvládnem. Málem do rakety. Jo? Už by... Tam ubili. Tady, teďka je tam dobře. Ztrácíme drahocený čas. Pojď hodit. A? Tak teď. Musí být pod tím. Takhle je to špatně. Není, ono to... Už se nám obživila, takže tak znovu. Tak, load. Počkej, to je ono? Ne, to není ono. To je... To jsi to hodil asi jinam, ten. Sem, ano. Takže čapnout, položit. Odjedu, ona nám tam s tím bude pohybovat se. Bude nám tam s tím, jo! Mám tam ty ostatní slisky. To jsme udělali asi chybu, že jsme ty ostatní slisky nechali. Ale můžeme to opravit jednoduše. Že uděláme ramload a uděláme tohle, jo? Uděláme si znova tu slisku. Dobře. Vrátím. Tak mi nastav teda zase ten blaster, protože... Abych je mohl odlákávat. Tak, malý moment. Máš ho tam, dobrý. To je ono. Stačí jedna, tak. Ještě? Už není už ani mi blaster, no. A pojď jí předělá. Tak, savenem si to. To můžeš až potom, co jí uděláme. Tak. Dobrý, je tam. Dobře. Položit. Přesně, run, save. Je
to safe? Je to, udělal jsi to? Snad, jo. Tak. Moc ostrý úhel. To chce. Škoda. Tak jinak na sebe spadnou nejhorší. Kdy... To je ončo. Doufám, že tam je. Aha, slizka už se rozpustila. Aha. Tohle je, kamaráde, fakt náročný teda. A teď si představte, hele, to jo. Dělat. Dělat to normálním způsobem, bez ramloadu a save. No. To by mohlo být ono, pojď. Škoda. Takže ji musíš mít tady na tomhle místečku, jo? Tak já to nahraju. Tohle by mohlo být ono. Tak pojď. Ty jo, to místo, ti teda řeknu. Čoče. Hele, tamhle ta. Jo, vedle, ty vole. Ale o kousek. Tak to už asi nestihnem, co? No, takže tohle jsou radovánky prostě s Exilem, klasika. A už nemám, jo, mám. Pss, tam skoro stála, že? Musíš, to, jakoby... To je ono. A je tam, dobrý, takže... Ha, ty vole, tohle je strašný masakr, jako. Neskutečně no, těžký. To by se prostě nedalo. Ale dá se to, to se mi na tom líbí, prostě Exile, no. To je přesně styl té hry. Udělal jsi RAM safe? Jo, jo. Kdyby se náhodou něco ošklivě nepovedlo? Tak, pokládám. Ano. Pic, a je to. Pic, vodovo, pic. A je to, a máme to. Mushroom Immunity Device, konečně. Takže je to ta věc, o které jsme mluvili. Je to věc, která vás ochrání před působením muchomůrek. To znamená, tady ty muchomůrky nám působily nefunkčnost jetpacku. Tak, teďka jsme dostali trošku sodičku. Je, ty si ho čapnul. Zahoď ho. Už ho máme. A nějaký opečen, teleportíky. Opečen, tady seber to RCDčko. Výborně. Takže nás to chrání před účinky. Ale, no tak. Muchomůrek. Takže už nám nebude zamezovat, vidíš, můžu lítat. Jo. Yeah. Tudíž se můžeš dostat. Tudíž se můžu dostat na místa, kam jsem se dřív dostat nemohl. Například... No, dorazíme tam. Ten, jak je to ze zvobou, jako ze zhora i ze zdola. Že bys tam nikdy prostě nevyskočil, možná bys tam mohl vlítnout nějak rychle. Ale nemusíme dělat obstrukce. Přesně. Můžeme tam krásně se dostat bez námahy. Takže tahle důležitá věc byla opravdu, je opravdu platná. Co nějaký střílení? Chtěl bych už s těma robotama trochu zatočit. Takže ale myslím, rozumím, že je zatím nemůžeme raždit. Tak, dobrý, to je super. Tady jsme si to zavřeli, to je skvělý. A pokračujeme dál. A tady je vlastně to zásadní. Ono by se to zřejmě dalo proskákat. Tady možná tohle. Prolítnout nějak nebo nějak rychle. Rychle prolítnout. Ale teďka už se s tím nemusíme zaobírat, protože nám no, jetpack funguje. Takže to normálně prolítneme. Ale lehký by to teda rozhodně nebylo. A co nás tady čeká? A tady nás čeká, myslím, nic moc asi zásadního. Co kdybychom je zdecimovali, ty opice? Opice? Hmm. Oni docela škodějí, co? No, oni jsou totiž, to jsou jako zabijáci, oni nám tak dávají. Já ti dám nějaký ten střelivo, no, ale šetři s ním. Dej mi tohle, jo, to je ončo. Střílím. Posunout trochu obraz. Já tam skočím. Dolů, oheň nám střílíme neublíže. Teda pod sebe. Dobře. Teďka střílíme dopředu. Pojď mě.
padne. Ach jo. To nevadí, to. Dobrý, dobrý. Chcípla nějaká aspoň. Myslím, už máme, že... máme půlku tady, teda pojďme. Pryč zase, jo. Já takže... vím, budem si muset načerpat zase energii, ale... Nestříli to už tak... No, ono je to pošli jim tam nějaký, prostě. Dobře, tak jo. Tak uděláme teďka. Bez efektu, tyjo. Ne, to není bez efektu, ale musíš... No, vidíš. Hele, granát. To nevadí, je to tam prostě vyvraždí. Dobře, dobře. Ale tohle bylo účinný, tak pojďme na to. Dobře. No, oni už jsou zase pryč. Zalezli, jednu zabiješ, tyjo. Ostatní utečou. Pojďme. No, to jsem to prostě udělal masakrálně, ale nějaká chcípla. Tam vybouchl ten kámen, tak... Ty jsi tohle červa ulovil, vy? Ale jsme skoro na chcípnutí. Mrtvej. Ty červy prostě berou hodně, no. Zkus je teda nějak vyprasit. Můžeš střílet dopředu. Tímhle jednoduchý. A pozor na to. To je ta pistolka, tu jsme tady chtěli nechat. A už ti dávám pořádný bulety, jo. No já se asi tady na ně vykašlu, víš. Projdem to a půjdeme dál. Tak, tak. Spráš. Hele, teď dostával. Jo. Ten má štěstí, ty. On to vždycky zvládne se teleportovat ještě pryč. To nevadí, nevadí. Tak pojďme. Ty opice tam jsou dole a jsou tam i ty červíci, no. Tak budem se s nima muset nějak... Popasovat. Zkus tady udělat nějaký teleportíky záchytný. Jsou nahoře teleportíky. No nahoře jsou právě na prd, já chci, aby jsme měli tady. Tak budou tady. Se dole. Červící. To je blbý, matoucí, že ty červy mají stejný zvuk, jako když dostáváš zranění. No. Pošli tam. Pěkně. Paráda. Ještě jeden. Jsme se smažili. Tady máte na přivítanou. Dobrý, dobrý. To by šlo. Pokouknem tady, tady nic. Jo, tohle je škodný. No tak já ti to chvíli dám. No taky stojí strašný prachy. A pozor, a zpátečka. Jo, dobrý. To se povedlo, že? To se povedlo. Jsme mu vrátili ty bulety, ale ty byly brutální. Jo, jak jsi to dokázal odpinknout teda? No tímhle, že jo, protože jsem to měl. Aha, tak to, tohle. To jsme udělali úplně náhodou teda. Tohle je zajímavá strašně věc, vlastně důležitá, protože je to aktivátor kanónu, který je v raketě. Silný kanón, který budeme potřebovat. Co je tohle? Toho červa nevím, co s ním budeme dělat, Tak já ho pustím, jo? Někam ho zahoď, no. Protože ten nám bude akorát škodit. Dobrý. A tohle, dá se to zaktivovat? Ne, to je poslední. Šestkovej. Co ty tady děláš? Takže tohle byla důležitá věc, je to vlastně klíč k ovládání děla, který máme v raketě, který jsme viděli už na začátku, ukážem si ho ještě. Takže důležitá zásadní věc, nezapomněl jsem tady něco nahoře? Ne, nezapomněl, dobrý. Takže zásadní věc a budeme ji potřebovat dál ještě v postupu ve hře. Takže, to je fajn, tohle jsme potřebovali. A my už se můžeme vydat dál, teď už nám ani neškodí ty muchomůrky, to je skvělý. Aha, to bylo masakrózy. To jsem si s tím poradil teda, co? No. Ale škoda toho granátu, ten jsme už dokonce mohli. O, tak. O, nevadí. O, shit, no. Hele, a teď jdeš teda směrem do rakety, nechceš vzít ten blaster sebou? Ne. Ten je nám se ničem... vracet nebudem. No to nevadí, tak je tady uložený. Ten blaster totiž se rozbíjí, ten se vám je schopný zničit, když s ním třeba pálíte příliš jako to v nějaký širší frekvenci, tak on se vám prostě zničí, vybouchne sám. A my máme ty stejné bulety, máme, takže opravdu to není potřeba. Já vím, ale je to takový item sběratelský. Necháme ho tady. Dobře, víme. Pak si ho severem, až bude potřeba. My teďka jdeme kolem toho Snaila dolů. Sebral poslední klíč. A... No? Postupovat dál, dále. Kolem Snaila? Kolem tentoho šneka, sežere květinky. Ano.
že? Ještě nemáme hotový, jo? To tady asi to nevím. Ne, tady už je to sežraný, že? To jsme vybílili a jdeme dál. Tady už nám to nevadí. Tady už nám to nevadí, to je přesně strašně jako dobrý. Teďka už se dají krásně vlastně i farmit, je bacha, králík. Bacha, uteč. Tak mi hoď bulety. Já to s dovolením uložím. Dobrý, dobrý. Hele, krásně jsem se smažil. A je to dobře, že jsi je to dobře, no. On vybouch a nezničil ani ten portál. Jasně. Jo, kdyby vám totiž zničil tady to, tak bychom měli poměrně velkou práci. S tím se tady přes tenhle, jo, přes tuhle oblast dostat. Takže bílý králíček je nebezpečný. Ve více hrách dokonce, než jenom v Exilu. Tady je teleport do rakety. A to je poslední klíč. Jo, tady budou ty ptáci otravný. A je. Jsou otravný? Hm. Perfektní, to se nám výjimečně... Škoda, mají veli, oni útočejí jako fakt silně, no. Teď nevím, kde jsme. Jsme tady někde poblíž. Aha. Dobrý. Já ti doplním i hned tohle střely. Musíš, protože já už nemám, takže jo, perfekt. Já to je dobře zabíjí, to je silný jako blázen. To se nám povedlo. Nebyl jsem tak pohotový. To nevadí. Já vím, ty koukáš napůl do klávesnice. Napůl tady koukám do klávesnice, do notesu. Zkus ho nějak vyprasit, ne. Něčím zalej toho prostě nějakou... Ale já myslím, že teď je zabíjet zatím nemůžem. Že až potom, v té jejich základně je zabijem. A pak už nám nebudou překat. Ty vole, jednou se mě dotkne a konec. To ty je fakt strašný. Nechutný, jo. Takže mám tam nastavený tohle, to je dobře. Zkusím, jo, perfekt, hodit tady teleportíky. A já... Vidíš, jako... Nestihneš ani. No. Ale dobrý, dobrý. Jeden další mrtvej. A... Ty jo. Jsme to přežili nějakým způsobem. Ty jsi zavolal nějak... To jsem udělal já? Nevím, to asi, pípnutí? Jo. Znova nevíč. Smrt. Tady bohužel si to musí člověk vychutnat celý. Čiče, pomalu není kde brát už. Musíme s tím opravdu šetřit. Je mi líto, já prostě... Hele, tady jsme se za to dostali. Tady bych... Možná udělal savíček. Dobře. Protože... Nevím, jestli se ty ptáci nerodí pořád dokola. Ne, nerodí. Tohle je poslední. Skvěle, tak to je dobrý. Jo, a tady jsme v důležitý oblasti. Kde musíme nalákat toho robotka pod náma, aby nám zničil tamhle ty portály. To já ti dám k tomu obič bulec. Přesně. Zkus, please. Dráždí ho to? Nevím, něco ho musí dráždit. Jo, a? Jde potom. No, jestli to bude na to stačit. No rozbi... On to nějak detekuje, těžko říct jak. Na co. Klidně s tím můžeš trošku... A. Hele, to je Vončo. Ten nám pomohl, ten pitomec k tomu. Tenhle ten, víš? Mhm. No, takže dobrý. Každý úspěch musí být... Přesně, vložen. Musí být zaznamenán. A no, já teďka uteču rychle dolů. My ho musíme vypnout, že jo? Jo. Jej, kámen. No, a ten tam... Je, nějak... víš co uděláme? My ho vzrušíme. My ho... vynegujeme, ten kámen. To nějakým... je jediný, co potřebujeme. Přesně, sporou. Sporou, kterou... ale opravdu to má být? Jo. Sporou? Jo. Protože tady nejde o to, aby jsme něco odpráskli, ale aby jsme ho vynegovali, aby tam nebyl ten bordel, protože... Hele, a nebude ho stačit prostě chytit a odhodit na po desátý třeba? To ne, tady si seberem, tady si uděláme sporu, teďka už není problém. Dobře, a takže vystřelíme nějaký střelivo. No. Tak, čapni. Výborně, skvělá práce. A my ho... Tady bych prosil zaznamenat úspěch... ještě ne, promiň. Ještě to nech. Až dole, až to prolítnu. Tady zaznamenat úspěch, udělat ramsejvíček. Jasně. Takže... A my to odboukneme a... Myslím si, že... Tak, ramsejvíček... Dobrý, a vytáhni ten kamínek.
Dej mi ho do ruky. Tak, a je to od bouchy. Stalo se, viď? Myslím, že jo, zkus to poslyšet. Já tam jdu dolů. Jo, je to vončo. Je to vončo. Výborně, takže to bylo. Další zásadní věc, my jsme se dostali tady na... zase do úplně nové oblasti, otevřeli jsme si to, blížíme se ke konci a začíná to být fakt zajímavý. Takže tím bych asi ukončil tento díl. Ano, já souhlasím a příště si já jsem chtěl říct, musíme se nakrmit, protože jsme hodně ztratili. Jo, máš pravdu. Energie. Takže ale bylo to výživný. Takže vy, kdo jste se dokoukali až sem, heslo pro... který napíšete do komentářů je Muf Muf. Jo, kdo napíše heslo Muf Muf do komentáře, víme o vás, že jste to sledovali až sem a máte u nás hodně velký body. Přesně, plusový body. Ano, takže. Mějte se krásně, já se loučím, Markus, a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj, Muf Muf.